Dobrý den, cílem tohoto videa není poskytnout vyčerpávající vysvětlení, jak používat členy v angličtině. Naopak, je to jenom jednoduché vysvětlení, které má pomoci žákům s tím, jak umístit člen the před název nějaké budovy nebo nějakého stavení. Pojďme se podívat na pár pravidel, která by vám mohla pomoci. První pravidlo, a to nejjednodušší, je: pokud v názvu najdeš of, dej na začátek d. The. the Tower of London musí být na začátku d. The. the Houses of Parliament musí tam být na začátku d. Druhé pravidlo je o trošku složitější. Pokud se jedná o stavbu, která má střechu a je pro normální lidi, a tato stavba má nějaký název, pak dáváme před jméno the. Takže názvy hospod, the red lion. Na začátku je the. Název restaurace, the Starbucks. Nebo název kina, the Odeon. Nebo název divadla, the Palace Theatre. Názvy galerii, muzeí, vězení a obchodu. Zkrátka musí to být budova, která má střechu, a slouží obyčejným lidem. Pokud však budova neslouží obyčejným lidem, je určena pouze pro šlechtu, pak takováto budova nemá člen D. Například paláce, hrady a zámky nemají člen D. Další stavby, které nemají před názvem člen D, jsou názvy měst, státu, ulic, parků, mostů, fontán a soch. Nemá střechu, nemá d. Je to poměrně jednoduché, ale platí to. Další, co byste měli vědět, je, že člen d dáváme před superlativy. Pokud je něco nej, naprostá špička, dáváme před to d the best, ten nejlepší, the most interesting, nejzajímavější, the fastest, nejrychlejší, the latest, nejnovější. Dále dáváme člen d před číslovky. Řadová číslovka je takové to číslo, co má na konci th. Samozřejmě, že jsou zde výjimky. První, druhý a třetí musíte umět. Tam na konci toho není. Takže the first, the second, the third ale potom už je to jednoduché. The fifth, the fourth, the seventeenth, the tenth. Na konci je th, na začátku musí být th, e, the. Potom všechny názvy vod. Oceánu, moří, řek, s jedinou výjimkou, pokud je to název jezera, lake, tak tam d není. Takže u všech vodstev je d ale u jezer ne. The Thames je to řeka, musí tam být ne. The v názvu. The Severn je to řeka, musí tam být the. The Atlantic je to oceán, musí tam být the. The Baltic Sea je to moře, musí tam být the. Ale pokud by to bylo Loch Ness Lake, nebude tam the. Lakes nemají the. Pojďme si to všechno rychle zhrnout. Pokud je ve jménu of, dej na začátek d. Všechny stavby, které mají střechu a slouží obyčejným lidem a mají nějaké jméno, mají v tom jménu na začátku d. Pokud je něco nejlepší, je to superlativ, dej před to d. Pokud je to řadová číslovka, na konci má th, dej na začátku th, e. A názvy vodstev s výjimkou. Lakes, také mají před názvem D. Člen nemají názvy budov, které slouží pouze pro šlechtu. Paláce, hrady a zámky nemají člen D. Také nemají člen D všechny stavby, které nemají střechu. Mosty, parky, ulice, města. Názvy států, sochy, fontány. Nic toho d nemá. Děkuji vám za pozornost a snad vám toto vysvětlení alespoň trochu pomohlo.